naše najeviště. Hlásící se o operaci. Jsem upadnutá injekční stříkačka. Jsem důchodce utíkající před smrtí. Jsem tatínek čekající na svoje prvorozené dítě. Jsem sestřička, která zabila pacienta. Jsem pacient stěžující se na kvalitu péče. Jsem smrt čekající na důchodce. Jsem důchodkyně, která to nestihla. Prosím hráči, aby se přesunuli v čase na dvě etapy. Sami si rozhodnou, kdy se posuní. Jedna. Jste stále v nemocnici, ale v jiném čase. Prosím, opět zprava. Jsem pán, co se té operace nedočkal. Jsem bacil. Jsem bacilomilento. Jsem utíkající tatínek, protože se dozvěděl, kolik těch dětí je. Jsem nakažené dítě. Jsem zcela nový progresivní virus. Jsem zkumavka. Jsem hadr na infekčním oddělení. Děkuji, prosím, potlesk. Na vašem cvičení jsem a beru. Jsem louže. Jsem Pepíček, se skáče do louže. Jsem jeho špinavá podrážka. Beru podrážku. Jsem hráč sumo. Jsem jeho špek. Jsem váha, která bude. Beru špek. Jsem spravedlivý. Jsem její slepota. Jsem těžká váha. Beru těžkou váhu. Jsem utržený knoflíček. Jsem šňůrka. Jsem smutná dírka. Jsem provaz. Jsem jednonohý provazochodce. A jsem nožík. Jsem díra pod provazochodcem. Beru provazochodce a díru. Jsem chirurgický skalpel. Jsem jizba po operaci. Jsem ta nemocná ledvina. Beru jizbu po operaci. Jsem střevo. Jsem básník. Jsem slepota. Beru slepotu. Jsem básník. Jsem nápad. Jsem nakladatel. Beru nápad. Jsem náklad. Jsem vagón, ze kterého vypadnou. Jsem vyděšená kolej. Beru kolej.
jsem koleje. Jsem student. Jsem dálka. Beru studenta. Jsem veverka, která se ztratila. Jsem zlomyslný ukazatel. Jsem oříšek, který nikdy nenajde. Děkujeme hráčům. Ha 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 ha!